Já se vám představím, jmenuji se Vlasta Hlávková, rozená Dvořáková. Narodila jsem se v této místnosti a v tomto domě, kde sedíme. Narodili jsme se dva. Byli jsme dvojčátka, měla jsem ještě bratříčka Fanouška. Hned druhý den nás rodiče, jak se to dělalo, nesli do kostela ke Jednoho jarního dne se skočili parašutisté poblíž obce Střížov. Měl se jich ujmout sedlák z Vršovic. Ale ten je ze strachu z gestapa nepřijal. Museli se ukrýt, ale nevěděli kde. Nakonec si jeden z parašutistů vzpomněl, že tady poblíž bydlí pan Hořák. Pán, který je ochotný pomoct za každou cenu každému. Tak šli a když přišli k domu, zaklepali. Byl večer, ale i přesto jim pan Dvořák otevřel. Nabídl jim, že je může schovat u sebe v lese a zbraně schovat u něj ve sklepě. Bylo to velmi nebezpečné. Úkol parašutistů bylo sledovat německé cvičiště v obci Střížov a okolí. Máme v záběrech i mapu, která značí celé toto cvičiště. Nakonec dostali příkaz, aby se rozdělili, že jich nemůže být tolik na jednom místě. Přitom, když se další dva parašutisté přesouvali na jiný určený bod, tak se na to přišlo a gestapo je zastřelilo. Na jaře roku 44, já o tom i teď vyšlo v britské zpravodaji už to, tak pozdě večer zaklepal někdo na dveře. Tatínek vyšel ven a v té době už se mluvilo o tom, že tady někde se skočili parašutisté a že mezi nima má být i pan Široký z Puklic. Tatínek vyšel ven a tam za dveřma stál pan Široký a prosil ho, že se skočili, že je měli přijmout. Mám dojem, že to bylo domluveno nějaký sedlák ve Vršanově, který měl poskytnout ukryt, ale ten, že ze strachu je odmítl. Takže se tam toulali někde v lese a tak on dostal nápad, že znal tatínka, že to byl velice čestný a nebojácný člověk, tak zaklepal u nás. Tatínek samozřejmě hned pomoc nabídl, vrátil se, říkal, nemůžeme dovnitř, protože já byla v kočárku, ale sestře byla 8 roku, že jo, takové dítě by mohlo hledat, co zase říct a to muselo být v naprosté tajnosti. Takže maminka ho nemím připravila jídlo, tatínek řekl, samozřejmě já vás ukryju, že potřebuji do lesa. Tak ještě v noci s ním šel do toho lesa nad Mlýnem, kde se říká Už Lípku. Tam bylo husté mlází, tam se ukryli. Neprozradilo se to. No takže potom ještě 14 dnů tady byli a pak jenom vím, že tatínek říkal, že se zase přemístili k panu Hajnému do Vysokých Studnic. Ty Hajní byly zapojeni do odboje a ty je přemístovali zase na další místa.